Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry City Skylines. Trošku jsme to zase tady rozšiřovali s místními obyvateli. Udělal jsem tady silnici, která spojuje tuhle dálnici, takže některá auta nákladní můžou... Proč je tady tohle boha jeho? Některá auta budou moci využívat tedy tuhle tu trasu raději spíše než tu přes město. Ne všechna auta, bohužel samozřejmě, ale některá to odkloní do zajista. Minimálně ta, která chtějí jet sem. Nevím, jak to tady úplně funguje v rámci toho, když ty nákladňáky odváží to zboží, jestli jako je to nějak rozdělený na to, kdo jede sem a tak dále. Nevím. Každopádně některá nákladní auta, tady mám zrovna jeden stažený skin, to využívají. Tak, trošku jsem tady vybíral, co tady udělat za takovouhle šílenost. A jich mám stažených pár jakože docela dost. A bohužel teda ne všechny jsou mají náhled, tak člověk to musí jako zkoumat takhle. Ne všechny se úplně hodí názoru na tohle sto a nakonec jsem dospěl k tomuhle, což samozřejmě je docela špatný, protože oni tady hodně zbrzdějí, zatočejí a je tady kruháč nahoře, což je docela fajn, ale takový spíš hra... ty krásy, málem vyklopil, jo, tohle to brzdění tady si myslím, že bude dělat problémy. Já mám pocit, že tam byl jeden takový podobný. Bylo tam něco nahoře podobného. Tohle z toho jsem tam možná měl dát, to by bylo mnohem lepší. Jo, to je mnohem lepší takhle třeba. Tak. No. Takže uvidíme, no. Jak to pofrčí tady. Už se mi to nechce předělávat teďka, tak možná pak, když to bude hrozný, tak to předěláme. Máme tady fabriku na těsto, tak děláme nějaké těsto, pečivo. A děláme nějaký pečivo. Vyděláváme peníze docela slušný. 11,5 tisíce obyvatel. Hele, bazén tady je. Aqua Fun Park. Tady Ježíš chodí po vodě. No. Takže to je tady zábava u kampusu. No, on to není kampus jako kampus, jo? On to není kampus jako takovýhle kampus. Co si tu můžete udělat? To nevím, jestli budeme dělat někdy. Není to věc, která by mě zrovna dvakrát lákala. Jednou jsem ho stavil, ale nevím, uvidíme. Možná se k tomu dopracuju. Teď mě to neláká vůbec. Ale máme tady střední školu, máme tady univerzitu, máme tady nějaký sportoviště, tady bazén, takže to jsem tady postavil. Možná jsem měl zvolit, já mám takový menší koupaliště, takový právě jakože ideální pro tohle, ale no, uvidíme. Hele, další čtvrť tady vyrostla, nebo roste, takže... to je jaký do kopce docela. To není vidět z toho. Počkej, můžu se přepnout? Jo, ale to není vidět takhle, jo, ze zhora, ale je to takový kopcovitý. Super. Co tady vzniklo za baráček? Jaj, hezký. Taký věžáky tady, takový malý baráček. Jezdí tu nějaký auta. Tady je obrovský autobusový nádraží, kde zatím teda jezdí jenom tady městský linky, MHD, spousta lidí tu je. A máme tu meziměstskou linku, nevím, jestli to zapojíme už, mohli bychom. Tady ten nadchod, jo, to využívají davy. To je super. Tady se nám to upgradeuje. A i předměstí. Počkej, tam byl člověk v tom? Tady se dějí lidi? Wow! To je masakr, ok. To auto zatočilo dřív, než tam vstoupil. Tady by měl být nějaký další nadchod. Tady je nadchod, ok. Hele. No. Tady bychom možná mohli udělat nějaký obchůdky, protože by bylo blbý, kdyby tohle taková pěší zóna a bylo by blbý, kdybyste tady jako bydleli, že jo? Chodilo kolem vás kvanta lidí, což tady tyhle už tady bydlej, ale jo, že sem chodí spousta
spousta lidí, tak možná udělat tu nějaký obchody. Využívají to lidičky. No tak jo. Dobrá, hele, máme nějaký poptávky. Já jsem chtěl tady zvednout, já jsem koukal nějaký tyhle ty vyhlášky. Jako spousta je tady Pabrizič, to nás bude stát nějaký peníze, ale to bychom teoreticky mohli jako udělat, že jo? Já to vyhlašu pro všechny hromadně, ok. Tak to nás bude stát těžký prachy. No nevadí, ušetříme za elektřinu. Ale chtěl jsem, jak se dá vyhlásit? Když klikneme na tohle, že jo, dáme policies, tak se dá vyhlásit pro tuhle speciálně, Parks and Recreations. Jo, okay. Já myslím, že to bude označit a klikat na ty distrikty. Tady se dají dát témata, to já mám stáhnutý a to můžeme zapnout. Počkejte ty bláho. Uděláme menší test, z tohle uděláme předměstí, tohle bude jiná čtvrť. Taková předměstská čtvrť. Sterling Hills. A zapneme tam ta témata a dáme americký, European, dáme tam evropský. Změní se něco? I love buildings which are not in any team. S tím jsem nikdy nehrál. Jsem myslel, že budou všechny se přestavovat. Nebo možná ty nově vzniklí budou se stavit v tomhle stylu. Nevím, uvidíme, jestli se nějak změní. Každopádně tady máme nějaký předměstíčko. Postavil jsem druhou střední školu zde. Pač byla potřeba tahle škola. Máme vzdělání, ono to je šikovný ukazatel i tady. Tady je průměrná zóna budov, nebo průměrný jako, ne zóna, průměrný level těch zónovaných budov. Hele, atraktivita města nám stoupá docela, bylo 20%, ok. Takže kanceláře potřebujeme trošku možná zvednout, průmysl. Komerčně v pohodě baráky by to chtělo. Oni jsou nevzdělaný, oni chybí základní škola tady. Tady jim chybí základní škola, proto nikdy nevylevlujou. Já potřebuji ale nevzdělaný lidičky taky. No nic, ale tady dáme jednu základní školu, to by mohlo stačit. A já dám tady vedle té střední. A dáme tady, já tady mám stažený nějaký. A nějaký pocit, to jsou takový jako čítovací trošku, oni občas, no tohle je čítovací, to je střední škola dokonce, ok. Ale to je taková, jakože to je cheat prostě, že ona je navržená ve smyslu 16 řekněme dolarů údržba za týden a stojí 1000 jenom a vejde si tam 4500 studentů. Pro srovnání normální střední škola stojí 24 000, 560 týdně a vyjde tam 1000 studentů. Já mám radši tuhle, co jsem si stáhl, to je něco levnější a vyjde se tam 600 studentů a líbí se mi, no jako obě jsou pěkný, tohle se mi moc nelíbí, nevím, to tady mám furt. Ale základní školu mám ještě jednu, myslím, že elementary, to je tohle elementary, tak, ale to je taky docela velká. To je 550 studentů, to je moc, já chci 300 studentů, bude stačit, dáme jí sem vedle tohle. Tak, to by mělo, no to pokryje jenom tohle. Hele, necháme, třeba je to jako, proč ne, necháme je v tomhle, na téhle úrovni, to jako není nic proti ničemu, že jo. Tak, tady jako aut jde málo, no. Tady to jde pak nějak zabanovat, myslím, že přes tohle, že jo. Tady je tohle z toho, co to je clear traffic. Okay, tohle z toho. Tak, vehicle restrictions. A já si můžu vybrat, jakože tady, aby tady nejezdili, aby to celý objížděli, což by bylo trošku jako pitomý, no. Já pak plánuju možná vybudovat nějaký jako
tady takhle obchvat ještě ten průmyslovej. To by bylo, to bude v mým stylu. To bude v mým stylu stavba tady. Že tady vybudujeme nějakou dálnici v podstatě, povede, a tady bude tunel, tady se to napojí. A pak to tady omezíme. No, co dál, ale helejte se. No dál pojďme stavět tady něco. Pojďme něco stavět, nějaký barák tady. Tady uděláme, tady máme všude zabydlený jako zóny, to je docela dobré. Tady to, myslím, že produkuje docela dost hluku, ne? Tohle ta sranda. Neprodukuje, ok, tak tady postavíme baráky. To je dobrý, že můžete mít takhle otevřenou tu mapu toho hluku. A vidíte aspoň, kde je největší hluk. A můžete to přizpůsobit. Hele, já to tady zastavím celý, já prostě teďka chci mít tady nějakou takovouhle hezkou zabarákovanou výstavbu totálně. Totál zabarákovaný. Betonová džungle z téhle čtvrti bude. Betonová džungle. Tak. Tady vám můžeme nabídnout nějaké obchody lidičky. Tady dáme už zase kancly, tady taky. Tak. Tady jsem dal supermarket, to mám stažený. Saturn supermarket, to je jako Electroworld pomalu. Stažený z toho, z workshopu. Zase návštěvníci to jsou, že tady chodí tam návštěvníci. To je to samý, myslím, že tohle, ne, to je, oh, to je vylevlovaný normálně. Barák velký, okay, obchodní dům, tohle je. Taky turisti tady. Tak možná spustíme tenhle autobus. Co? A oni by tam, já nevím, jak to funguje tohle z toho. Oni tam prostě budou přijíždět asi. OK, prostě tam možná jako Intercity Bus Station, prostě tam budou do toho jezdit. Já doufám, jo počkej, vlastně tohle funguje i jako metro, že jo? Myslím, že. Takže do budoucna z toho bude i metro. To je metro? Jo, tady metro, tunel. Počkej, kde máme tunel? Metro Line 2, Construct Metro Trucks. Jo, tady, aha, jo. Wait, what? Jo, já musím... Oh, já musím takhle. Jo, oni to mají jinak totiž. Dobrá. To pak to metro, já nevím, jestli je podstatný už teďka možná. On je to takový... V tom cities... Stavíte metro a máte teprve 11 000 obyvatel, že jo? Ta babička bydlí ve městě, kde je 10 000 obyvatel a tam chodíte všude jako pěšky, že? Takže jako nějaký metro v takovém městě, ale cities je v tomhle trošku jiný. Přijde mi, že ty počty lidí jsou tady takový hodně podhodnocený. Že naopak... Tady se udělal blbě tu cestu. Že naopak třeba některé hry, ježiš, teď co jsem to hrál do prčic a přišlo by, že tam je strašně moc lidí na to, kolik je tam. Myslím, že jednakrát tři baráky nejsou, že jo? Jednakrát dva jsou, ale jednakrát tři nejsou. Že jsem hrál něco a teď jsem si říkal, tyjo, tam je. To ukazuje jako, to je nějak moc lidí, ne, sakra. A přitom... Tolik lidí by se tam nevešlo. A tady zase naopak si říkám, jako když tady máte takovýhle jako kvanta šílený baráků, takovýhle různý paneláky, věžáky, 15-20 patrový, nebo co to je, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20 patrový, tak a z takový kvanta domů a tohle, že to musí být více jak 12 000 lidí, to musí být tak 30 000 lidí, ne? Nebo něco. Ten malý obchod tady bude dobrý asi, ale bude dělat hluk, což se mi trošku možná nelíbí, nevím. A když to uděláme jako... Když to uděláme v menších dávkách, tak třeba to bude dobrý. No, já jsem tady chtěl dodělat zase nějaký detaily někde. Tady máme takový nějaký prostor, tady můžeme udělat detaily. Hele, co tady udělat nějaký takový. Tady máme ty propy. Props. Hele, uděláme tady Le Grill.
Tady budou lidi takhle chodit na grill. Tady grillová, grillovačka. Můžeme jim tu udělat i takový koš nějaký, aby tady byl u toho. A rozhodně by to chtělo, hele, tady máme nějaký ty, nějaký lavičky, nějaký sezení, tady jsou docela dobrý, myslím, že nějaký, šachot. Park table set. Oh, tady jsou stánky další, tyjo. Oh, jo, to jsou z toho, z těch parků. Uděláme celý takový vlastní park. Tak. Zase tady dáme jiný koš asi. At Jubilee, we're committed to letting you do the impossible, and now we've succeeded. Tak a dáme tady takovýhle sezení třeba. The Jubilee Dementia. The car engineer said shouldn't be made. Test drive one today and experience what scientists for decades claimed. To jsou docela dobrý srandy, můžete vybudovat takový jakoby základ pro stromy. To můžeme to zkusit dát sem. Nebo já bych tady chtěl dát nějaký ploty. Tady je spousta věcí, tyjo. Já jsem si stáhl ten rozšířený balíček props. A oni tam házejí z těch parků a různých věcí, co tam už jsou v tom. Ale umožní vám to používat tady. Já bych měl mít někde ty ploty. Tohle. Wait, aha, to má úplně jiný prison fence. OK, hedge long. Oh, ten je fakt long. Tall hedge. To mi přijde taky moc dlouhý. Já teď bych ocenil, kdyby šlo jít s kamerou o něco blíž. A já se můžu přepnout do tamtoho pohledu, že jo, ale... To není zas tak... Ono mi to zruší stavbu, nebudu moc stavět. Takže pak bych musel zase hledat. To se přepneme pak a projdeme si to třeba. A mě na tom baví, že to můžete takhle projít potom. Můžu to udělat takhle jako do toho zasunout? Ty krásno! To jsem měl dělat víc. Tak, to bude hezký. To bude fajn. A vedle toho dáme pak stromky, jo. Můžu já jako nakreslit třeba cestu někam? To je pes tady? Ležící pes. Holy, OK. My můžeme dát ležícího psa. A to vypadá jako mrtvej pes, to ne, to se mi nelíbí. To je psí bouda. Le grill, OK. To jsou osvětlení, ale osvětlení by se tady taky hodilo, který tady dáme. Se líbí to klasický takový tohle. Boom, boom, sem. Jednou si pak to město musím zase pustit v noci. Já jich tady dávám moc, jo, ale... To je dobrý. Dám to do toho plotu živýho. Bude vypadat zajímavě. Hihihi. Tady to šlo někde. Já si to pak musím pustit zase v noci, abych viděl, jak je to krásně osvětlený. To se mi fakt líbí. Zatím jsem si teda vypl, co jsem si vypl, tak je počasí, protože ono furt z nějakého důvodu pršelo a mě to teda vyloženě deptalo. Tam je písko ještě nějaký malý, jeci tady ty děcka. Když si rodiče dlabou, tak si tady hrajou. Mě to vyloženě jako trošku štvalo. Protože ono se to leskne pak strašně a
vypadá to divně a nevím, už to bylo takový celý. Trvalo to všechno moc dlouho. Tak a kde jsem já měl o tohle co? A budem pokračovat tady takhle v tomhle. To prčic. Jediný, co mi tady chybí, je CTRL-Z v té hře. Asi. Nevím, jestli na to mod. Tak už jak RimWorld. RimWorld taky na všechno je mod. Na jednu stranu je to super, ale na druhou stranu je to strašná otrava. Prostě na všechno mod, miliarda modů. Pak zjistíte, že to je nekompatibilní. Pak vyjde patch, je to všechno nekompatibilní. Pak najednou třeba jste zvyklí hrát s nějakýma funkcema, ty mody přestanou být podporovaný, že jo, tak jste v háji. Asi musíte zvykat zase něco novýho. Nebo natáčíte třeba videa, jo, jste nějaký youtuber, streamer a tady to zrovna nehrozí, teda konkrétně u Cities, si myslím, tam není takovýhle problém s kompatibilitou, ale kapátko mi tady chybí, to je další věc. Hrajete s modama a najednou ty mody přestanou fungovat a ten save se vám rozbije, že jo? To taky, to já to mám označený, už okay, něco dělám. Jo, jako to je nějaký problém zbytečný. Pak musíte řešit a já nechci vždycky, aby se mi třeba rozbil save, který mám už nějakou dobu a hraju to a streamuju to a natáčím a teď najednou to nešlo. A lepší, když je jistota. Pa, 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 pa. To jsou velký záhony. To jsou moc velký záhony. Víte co? Máme menší záhony. Nebo záhony, máme kytky, ale ty jsou zase moc malý. Nejdou otáčet ani. Já jsem si stáhl nějaký mod na přesnější umisťování těch z těch propů. Ale nejsem si fakt jistý, jak to funguje. Jestli jsem ho musel asi někde aktivovat nebo ne. Pravděpodobně jo a rozhodně asi není aktivní. To jsou nějaký miniaturní stromky tohle. Nechci bonsai. Tak, tady dáme tyhle věci a tady dáme tyhle věci. Takhle překryjeme ještě, ten moc velký už. Můžeme překryt tady, chceme ty menší, takhle. Tak, nasázíme to tady, ať to tady vypadá jako, že to tady není jenom placatý, ale že tady vyložení něco je. Tady nějaká textura, nějaký podklad. Netěším se na to, až to město bude trošku větší, protože to se bude takovým způsobem asi sekat, že to bude nemilé. Tady dáme doprostřed takovýhle parchant, jasně, a od toho povedou taky menší. Tak, tady povede třeba takový hustší, to prořídne k té cestě. Dobrá. Tam nasázíme nějaký stromičky, tady máme třeba takový jeden hezký. Dáme ho i sem, ať je tady hezky. Můžeme sem dát nějaký velký, ať to tady jako se tyčí nad těma domama. To z tolik velkých není asi potřeba. Můžeme se tady uchylit i k nějakým základním stromům, které jsou furt krásný a asi nejlepší. A hlavně super v tom, že se s každým umístěním mění ten strom. Tenhle zase moc malej, dáme ho sem třeba na okraj. Hledáme sem, já tady chci něco zrostlejšího. To má moc světle zelený ty listy, to se mi nelíbí. To je malý, to je docela dobrý, to můžeme dát sem. A můžeme dát i sem jeden. Dáme jeden takhle semhle.
Tady dáme tak, tak a tak. Nějaká tráva stará, to se mi nelíbí. Dáme sem takhle strom. No dobrá, máme tady takový parčík. Lidi tady můžou takhle přijít. Tady samozřejmě nikdo chodit nebude vůbec, jo? To ovládání je velmi sekavý. Tak, tady máme nějaký sezeníčko pro lidi, nějaký kytky tam jsou vzadu, pískoviště, grill tady je, koše tu jsou, yakisoba, nudle. Tady jsem ještě mohl něco dát, tady něco chybí. Že jo? Tady chybí nějaký keře normálně, tady by se to úplně... Máme nějaký keře, to je buš. Tady dáme jeden buš a druhý buš, tady dáme třetí buš, tady dáme čtvrtý buš a přidáme jiný buše. A máme ty základní buše, ale ty jsou takový... najít dobrý keř je tyjo, docela... Věřili byste tomu? Kapradí, ty jsi taky divný tam, co? Tráva to má moc divnou barvu, ještě to má hodně divnou barvu. Klastry. Oh, to vypadá docela dobře. Někde hoří zase, co? Asi jo. Já mám strašný problém tady s požárama. V tomhle městě. Jako, ale mega problém. Furt, teďka hořelo? Ne, tady ne, okej. Okay. Tady hořilo, teď hoří, koukněte těch hasičů, kolik tady je. Já mám hasičů, jako já jsem v pohodě s hasičema. Ale hoří furt a všude a takový mega požáry. Co se hasičů týče, já to mám pokrytý. Tady je jedině a tady nikdy nehořelo. A tady trošku a tady taky, jo, tady teďka nově, tohle čtvrť. Ale prostě, nevím no. Je mi to záhadou tohle. To jsme dneska fakt strávili celou epizodu jenom tady pěstováním stromečků. To mi neříkejte. Tady děláme celý takový sídliště. Tady to bude celý takovýhle zastavěný. Obejít betonová džungle, no. Jsou tady takový větší silnice. Tady mám tyhle, ty si mi líbějí, ty mám rád. Ale autobusy jezdí, jak jsou naplněný? 14,75. To je dobrý. Tady to musíme, hele, tady uděláme nějaký stromořadí ještě kolem tohohle dneska, co? Pojďme stromy, pojďme na začátek. Musím se líbit. Tady, jako já mám tyhle ty stažený, ale to je takový, kam s tím, že jo? To je takový hodně křiklavý. To se mi nelíbí úplně. No, můžeme dát tady třeba tenhle ten. Ale to je takový strašně barevný, já nevím, jestli to... Jakož... Tady se mi to, nemyslím jako obecně, že by se mi to nelíbilo, ale prostě tady mi to přijde jako divný to dát. Já tam sázím jeden strom vedle druhého, různý druhy, že jo, to je takový divný, většinou máte vedle, tohle kam dát tohle, jo. Vedle sebe máte většinou jako stejný stromy, že jo, že máte prostě takový... Nebo stejný stromy, máte stromy stejného typu vedle sebe, jenže tady... Já můžu jet prostě na střídačku akorát, aby to nevypadalo úplně blbě. A to je docela... A i tak to bude vypadat velmi jako podobně. Můžeme tady jet jako takhle na střídačku. Proto se mi líbí ty základní stromy. Jo? Ty základní stromy jsou v tomhle super, protože pod jedním tím stromem se ukrývá několik stromů, který se vám... Měněj. Tak, každá strana je jiná, to je úplně úžasný. Tady, tady. Co můžeme udělat tady? Hele, tady můžeme udělat ještě... Ne tady, ne tady. Tady? To není tady, to je tady. Ne, ne. Kurňa, kde to bylo? Tady to je. Něco hustšího. To by šlo. Co? To vypadá dobře. Já jsem tady postavil parkoviště. Extra, tohle 100.
Využívají to, ale jenom tu část, je to moc velký parkoviště, no, ale tak, helejte se, jsme u autobusového nádraží, v docela zastavěný velký části, já to dám tady podél celýho asi, co to by mohlo být, zastavený, ve velmi hustě zastavený části města, si myslím, že nějaký parkoviště by se tady hodilo, protože do budoucna to budou asi problémy s parkováním jako v každém městě, že jo. Vy máte sídliště z dob komunismu, kde soudruzi neočekávali, že někdo bude, že lidi budou mít, no, možná nejenom soudruzi, abychom jim nekřivdili, i když nedělá asi sebe menší problém, ale prostě se nevědělo, že lidi budou mít tolik aut. Oh, co kdybychom tam udělali nějaký hřiště, ale ono hřiště dává smysl jenom v případě, že to je obydlená zóna a ona to není obydlená zóna. Takže to úplně smysl nedává, že jo. Takže já tady mám dětský hřiště, ale myslím si, že by asi nemělo vůbec důvod to tam dávat. Mohli bychom tam dát nějaký ty barevný, dáme tam jeden rudej strom takhle doprostřed a růžový stromy takhle sem. Wow, ten se taky mění, OK. Ale já nechci takhle velký. Já chci ten menší. To je zase moc malej. Tak. No, vypadá to divně. Vypadá tak nějaký vyblitej semafor. Dobrá. No, City Skylines. Jo, tady se úplně nabízí něco dalšího takového postavit. Jsou nějaký malinký stromky, taky. No, je to pěkně, jako dostává to město vždycky takovej takovej nádech jinej, takovýho. Počkej, kamaráde. Tady ta zastávka se mi nelíbí. Wow, ta zastávka se mi nelíbí. Wow. Tady je strašně moc lidí. To je kde? Oh, u kavárny. Oh, to je tady. To je tady v téhle části. OK, musíme zvednout. Já tady asi zavedu už tu zrcadlovou linku na druhé straně. To by mohlo pomoct docela dost. Jen na přechody mají na druhých stranách, tady dávat přechody nesmysl, že jo. No dobrá, to pak můžu zavést. To pak by nebylo špatný mít hotový. All that jazz. Jenom plus 1400 peněz, to je docela málo, tyjo. Asi budu muset trošku začít tady řešit ten průmysl taky víc. Plus 100, wow. Jak jsme na tom, jak je na tom ten průmysl vůbec? Já nevím, já to moc nechápu, ten průmysl přímě. Nebo jako chápu ho, ale jako je to je všechno, jako? Nebo jo, že to takový jako. Máme obrovskou produkci. Jo, že tady není žádný jako nastavování ničeho. Hybátka, nebo máme obrovskou produkci polí, ale ty výrobní budovy, který berou ty pole a dělají z toho mouku, tak hlásí vždycky nedostatek. Nevím. Nemáme čůníky a ty hlásí nedostatek. Nemáme materiály, přitom tohle je plný. Tohle je plný a jako a mám to nastavený na vyprázdnit. Tak nevím, empty the storage by selling the resources, no. To má za cíl vypráznit a prodat. Ale obě síla jsou plný. Nevím. Hele, vydělává to. To je jediné, co nás drží asi nad vodou, mám takový pocit. Já bych mohl splatit půjčku, ne? Nebo už jsem ji splatil, už jsem ji splatil. To je jediné asi, co nás drží nad vodou, protože máme příjmy 51 tisíc, 52 tisíc, ono záleží, jak to se zrovna prodává. 44,5 tisíce náklady, s tím, že celých 12 tisíc nám dělá
v 10-11, jak to lítá ten průmysl, ten farmářský. Ten obecný dělá jenom 600, to je k ničemu. Takže kdybychom ho neměli, tak jsme sotva tak nějak na nule. Občas v mínusu, občas lehce v plusu. Tady jsou daně, s tím já si moc nehraju. Já to nechávám většinou takhle, protože mě jde opravdu o to si jenom tady stavět. Asi tohle úplně neřešit. Možná zkusit zvýšit tu hodnotu toho, ty půdy, co jsem udělal tady na začátku, aby kolem parku se zvedla hodnota půdy, to znamená, oni pak budou ty baráky víc upgradeovat. No. A chce to tam nějaký services, takže bychom tady máme nemocnici, tady máme hasiče, policajty tu máme, možná by to chtělo školu, máme základní, máme střední, která je nedostatečná. Jenže zase všichni, když budou mít střední základní vzdělání, tak kdo mi bude pracovat v zemědělství, že jo? Takže škola nemůže být pro všechny. Smula, Pepíčku, do školy nepůjdeš, půjdeš makat na pole, parchante. No nic, helejte se. Už je to zase příliš dlouhý. Mělo to být do 30 minut, je to 36, ach jo. Podíváme se ještě tady. Tady to vypadá, že se s tím nic nestalo, asi žádný téma. Myslím, že to nemá. Nevím, nejsem si jistý. Je možný, že jo. Jen se v tom neorientuju. Každopádně, pro dnešek je to všechno. Mějte se tak krásně. Užijte si zbytek dne. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Napište komentář. A my, to je taky prázdný, my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.